Tradiční karneval na ledě Českotřebovského krasobruslařského klubu zaplnil zimní stadion. Nedělní odpoledne se toto místo hemžilo nejrůznějšími barvami a smíchem dětí. 40 dětí nejen z krasobruslařského klubu oblékly kostýmy a vyrazili zažít karnevalové odpoledne na zimní stadion. Měli k dispozici celou ledovou plochu. Tak jsme tady vystupovali s holkama. Líbí se mi tady hrozně moc. Nejvíc se mi tady líbilo úplně všechno. Ve vystoupení jsem měl sestru. A bylo to tady, hodně super. Líbily se mi tady hry a vystoupení. Po společných tanečcích a vystoupeních následoval herní program, se kterým pomáhali i rodiče dětí z klubu. Mohli si vyzkoušet slalom, podjezdy, různý, třeba i hrát hokej. A z her jsme si prostě tady tak nějak zatancovali, zablbli, vyzkoušeli jsme si krasobruslařské prvky. Předvedli piruety či holubičky a zažili také jízdu na židličkách přes celou délku lední plochy. Mám tady své dítko a líbí se mi ta akce. Mám tady dvě děti a je to fajn akce, odpolední. A já tady mám své dítě, nemá teda masku, bruslí za krasobruslařský klub 6. rokem. A jako mně se to vůbec líbí, jakože se pro ty děti něco jako dělá. Zúčastnit se mohl kdo chtěl. V maskách pandy a tygra se předvedli dospěláci. Děti pak zvolili převážně kostýmy princezen, ale nechyběly ani vojenské uniformy. Všechny děti, které mají alespoň třeba korunku nebo nějaký karnevalový obleček, tak při odevzdání stupenky při odchodu dostanou od nás krásnou tombolu. Tombola byla změnou proti předchozím ročníkům. Organizátoři ustoupili od soutěží o ceny, aby si odměnu mohli odnést všechny děti.